Čau, tady Suky, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude takový krátký vstup, jelikož v neděli odjíždíme do Brna na okruh, v pondělí nás čeká motoškola a mě teď čeká zítra přezutí a dneska spálení gumy a rovnou umytí. Musíte si to zařídit tak, abyste to pálili někde, kde je rovnou myčka. Tímto chci poděkovat Invoš za umytí, kdo by měl zájem sídlit na letišti v Ruzyni v Praze. Tak se váhejte zastavit a nechte si tam taky umýt třeba něco, třeba nohy. A uvidíme se u burnoutu a pak už asi na okruhu. Přátelé, tady jdeme na to. Teď máme warm-up, kde se to rozřadí do skupin. Tam byla nějaká teorie. A potom se uvidí. První kolo ohříváme. No jasně, jo. On nebrzdí a prostě to zase tak pošle, ty vole, to nechápeš. Snažím je stopu, jako jede volno, ale zase nedá. A prý se musím koukat, jak jede tu stopu, takže jedu úplně nap. Ale já budu tu druhou zatáčku budu mít naprosto otevřeno. Takže já tam najedu
a v půlce otáčky už můžu zvedat a předávat pohodlnej plyn a celou tu rovinku si ponesu nějakou tu výhodu rychlosti, nebo pár kilometrů hodně navíc. V té zatáčce samotné to bude daleko bezpečnější a budu méně ničit gumy, což třeba sám kolikrát je stěžejný, že ale zničit ty gumy. Takže první zatáčku je pomalejší, ale tu druhou zatáčku, ten jezdec, který to bude špatně, tak bude mít motor v tomhle úhlu, řekněme, a já už budu mít takhle a budu už zvedat a budu si přidávat pěkně met. Takže opravdu je důležitý trošku obětovat tu první zatáčku kvůli té druhé a kvůli následující době. No jen řečeno, co posledujete tady, tak si ponesete až sem. A je, to jsem se bála. Šloncovka, to je taková hodně typická zatáčka, že jo, tam klasicky, tam není co řešit, tam je to normálně s jedním vrcholem, takovým delším. Přijedeš tam, odbrzdíš, sklouzíš a jakmile seš u obrubníku, tak se u nich držíš až jakoby dlouho a potom zbíráš motor úplný klin. Tady to je jedno z mála míst na tomhle okruhu, kde se silnýma motorkama na výjezdu nejedeš až u obrubníku. Protože ta rovinka není natolik dlouhá, aby se nechal vyvést a zase vrátil, tak najdete tolik metrů navíc, že se to jakoby neplatí v tuhle chvíli. Ale to jsou potom takový jako detaily, kdy už chce odladit, kde ano, kde ne, podívat se na ostatní, vidíš, kluka, co jede podobně rychle časově jako ty, tak se podíváš, co on dělá na jiných místech oproti tobě a jestli je to rychlejší nebo pomalejší. Když pojedeš za někým kolo na kolo a uvidíš, že ty to vidíš, on to zkracuje. Normálně bych řekl, to se nevyplatí, ale zjistí, že on v té další zatáčce, kde se myslím před tebou, tak je výsledek jasný. Že? Takže to je dobrý, že se nakoukat a dobrý je, abyste jezdili na nějaký akce tady nebo kdykoliv po tratích s lidmi, kteří si myslíte, že jsou podobně rychlí jako vy. To vám dá strašně moc. Natáčíš? Jo, musíš se učesat. Nejsi namalovaný. Ukážu, vole, můžu GP stopu. No jistě! Můžu GP stopu. Máš na powerbanku nebo na mikrofon? Ne, na mikrofon. Co jí říkáš do toho? Ne, já jako měl jsem to v plánu, ale jak se soustředím, tak jsem neřekl půl slova, tyjo. Na tom tempu, to mluvit, vole. Ne, to se nedá. To je to fakt jako je nesmysl. To by bylo krásně mi dopíče, ne? Ne.
snad je v pohodě. On jel před tebou, viď, jak v té poslední. Velký náklon a dal tomu. Tomu ale nepřel. Jo? Hodně blízko. Já myslím, že se sklouznul přímo, že jel jakoby hned. Právě, že ho to vole otočilo a jel. Jo, perfekt, děkuju. Díky moc. Hladový oko, tyhle, tady fakt ne. Je úplně super. Slikněte si pokecáme o tom trochu, jo? Oba dva stejný problém. Já už jsem se na to pak vysral, no. Já jsem se fakt soustředil na to, jak sedím. No, hlavně musíš zrychlovat, očima ze zatáčky, dívat se dál a musíš přidávat ze zatáčky plyn. Já ho dávám pozdě, no. Nedáváš ho skoro vůbec. Máte zkušenost? Nevím, jak byl svůj daleko, jestli to nebudeš natočený. Já asi ne, já jsem asi nenatáčel zrovna, tyba. Já vždycky, co se děje, tak to netočím a píčoviny točím. Ha ha ha.
Moc být slavný, no. Já jsem skončil na úplně stejný.